Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u Simíku. Dneska tady mám upíry. A vlastně, kdo na to kouká, tak jste si mohli všimnout, že vlastně už upíři dlouho nevyšly. Řeknu vám důvod, než začneme vlastně hrát, protože jsem to natáčela a měla jsem problém s tím, že se mi nenahrával la, jakoby hra. Takže jsem si tady odkecala půl hodiny a pak, ejhle, nemám nic nahranýho. Takže jsem s tím sekla, už mě to nebavilo, už jsem to nechtěla nahrát po druhý. A vlastně v minulém díle mi vyrostla jedna z malých číč a vlastně ta druhá mi nevyrostla. Teďka koukám, právě proto jsem to zastavila, mi roste ta druhá konečně, sice je to divný, když jsou to vlastně stejný, jakoby ve stejný den a čas se vlastně narodili, tak vlastně každá mi jinak vyrostla, takže jedna je starší o den nebo dva a druhá je mladší. Je to divný, ale jde to. Jinak... Dobře, on se jí smál. Doufám, že teda roste, vypadá to tak. Jo, roste, super. A krásný, konečně budeme mít... Ježimara, co to má za plachťáky? Já vám ukážu tu první, jak vyrostla, tak jak vlastně vypadá. Aha, žerem jídla, jdem jí hned vynadat. Vlastně má ouška dolů a má jedno modrý a zelený oko. A tahleta má strašně veliký uši. A taky modrý a zelený oko, takže to mají po mamce. Ne, ta má zelený. A táta má... Šmara. A on má teda... On je nemocný, tak to půjdem na veterinu. A on je má modrý. Jako fakt... Obě dvě získaly jedno oko po mámě a druhý po tátovi, sice nechápu, po kom ta Jill získala ty uši, protože vlastně mamka je má menší než ona má takový plachťáky, když se kouknete tady vlastně. A, no je to divný. A má červenější nos teda. Ale máme nemocnou číču, takže s ní půjdeme ještě na veterinu. A... Pak budeme asi pokračovat v tom, že tady myslím, že nic, jo, kutilství, tady se snažíme vlastně opravovat s ním, aby měl vlastně větší úroveň, což zatím se mi to moc nevede, ale jakž takž to jde. Nebo napsat sloupek, jasný, běž pryč a běž si kreslit svý malby a tahle to bude muset zaplatit účty, ježišmara. To je celkem velký výdaj. A napsat sloupek. A vlastně jsme v minulém díle jsme se rozhodli, že vlastně budeme kritičkou jídla a ne galerie jako obrazu. A je to celkem... Mně to nedošlo v tu chvíli, ale je to celkem blbá. Jako blbě jsme se rozhodli, protože my jsme vlastně upíři a jídlo lidský nemůžeme jíst. Vlastně nemůžeme jíst lidský jídlo, takže většinou všechny ohodnocení budou na prd. Takže to je takový, že jsem si to neuvědomila. Ale co se dá dělat, no, tak prostě budu mít špatný ohodnocení vždycky. Vylečíme svýho kocourka. Oh, ňuníček. A vlastně jsme chtěli najít si pro tohle toho kluka nákladnou léčbu. Vlastně přítelkyni, akorát zatím se nám to nevedlo. Takže jdeme domů a zkusíme si najít nějakou holku. Nějakou holčinu zkusíme najít. Už si napsal ten sloupek? Šišo Maria. A už jsem vlastně i vyřešila to, když tohle to bude mít vlastně hlad, tak můžeme se vlastně najíst od syna. A čičinky mám je nějaký, že mají červený. Že jsou červený. To je špatný, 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 špatný. Dcerka by se nám taky mohla starat o kluky. Vážně by obě dvě žerou jídlo? Bože. Doplníme hlavně jídlo. Už máme hodně koček, tak je to taky náročný. Dělat, jo, jít do práce bychom mohli taky, ale je vidět, že se jim nechce, nevadím. Už jsme napsali ten sloupek. Jo. Vlastně jsme kritička jídla. Což je takový naprd, ale vlastně potřebujeme vařit, což já si myslím, že ve vaření máme
Kolikátou? Vaření 6. Tak to je super. To je lepší, než jsem čekala. Klobouk dolů. A, prodat umělecké galerii dílo. Oh. Jasný, že to chci prodat. Už jsme celkem daleko, myslím, že s ním. Čekat, jdem se podívat, kde to je. Tady. Už jdeme ke třetí hvězdičce. Což je úplně bombastický. A tady s dcerkou myslím, že nic. Jo, potřebuje upíří energii. Ona nevím, co dělá, ale furt jí nemá. Asi hold prostě musíme chrápat v těch. Mámo, proč jsi, jo, ty máš hlad, nevadím. A můžeme opravovat počítač, který vlastně chceme opravovat. Synáček nic. Zkusíme si dojít dolů. Jill je, ok. Jill, kde seš? Dole. Aha. No prostě nezbedná kočka to je. Nevadím. Jdem si zkusit někoho najít na dopisování. A to je vlastně kde? Web? Ne. Socializace. Povídat si. Vám, že tam někoho najdem. No, uvidíme. Uvidíme. Krásný, už nám to hezky. Tohle asi zase umělecké galerii. Prostě já budu mít malíře. No jasný, že to chci prodat. Je fajn, že nám takhle vydělává vlastně peníze. Sice jeho z práce mají taky peníze, ale je to nic moc. A jak tak koukám, tak možná budeme moc i... A, opravovat. No, tak domalujem a zkusíme někoho zakousnout, což je takový naprd, že budeme takhle daleko ode všech, ale nevadí. Nevadí. Jasný, svátek byl strašný, no to je hrůza. Hrůza. Formule jsme kreslili. A to už je nic moc, nevadí. Už se nám takhle zase zvedla ta malba a vlastně probudíme i mamku a jdem zakousnout nebo jdem požádat svého syna o dovolení se napít. Sice to nebude moc, ale aspoň něco. Nemala se oblíknout aspoň. Bylo by to celkem fajn. A máme body schopnosti, co tady máme? Co tady máme? Aha, mně se tady ještě tohle neotevřelo, jo, takový naprd. Takové naprd. Mlhavou formu, ale my mám, joha, my máme 4, ale všechno tady je. Stvoření v noci. Manipulace s životní energií, zdrcující zdřímota, síla. K čemu je síla? Přikázat, to by nebylo špatný. Si vezmem. A jasný, možná by se měl jít taky vyspat, jak tak koukám. A on to neopravil. Já myslím, že to opraví. To je líná prdel. Jo, já to mám vlastně uzamčený. Já jsem si to uzamkla. Pada, to nejde. Mě štvalo, že jak tam furt chodili a vlastně mi tam furt pouštěli tu televizi a tak, tak jsem si to uzamknula. A byl to dobrý nápad, sice svým způsobem to bylo to blbý kvůli tomu, že nemůžu mi opravovat ten počítač, ale nevadí. Tahle by se mohla oblíknout. Kde se oblíkám? Chápete to? Ona se nechce oblíkat? Běž se vysprchovat a oblíkni se. Ah, bože. Ach jo. Ty číči jsou takový naprd, já opět fakt mám strašně ráda kočky, ale že se strašně o ně blbě stará. Ale brutálně blbě. Máme skoro ráno, asi možná bychom se mohli někam podívat. Vidím to tak teda aspoň. Že bychom se mohli někam podívat, že bychom mohli někam cestovat. Vlastně bychom se mohli podívat sem do tohohle toho. Města, vlastně celebrit. A je teďka
Škoda, že nemůžeme si vlastně vybrat jenom tu... No, proč mě vypadlo jméno? Tu kritičku, jakože bychom nebyli jídla. Je škoda, že to nejde. Ale možná by se měl jít někoho najít a zakousnout. Což udělám hned teď. Jdem někoho zakousnout. Ježišmarja, to je divný. Joha, ona má rolek. Já jsem si teďka říkala, co to má za ksicht. Ne, já nemůžu vlastně nikoho ovlivnit, protože jeden. Taky úplně naprat. Fakt tohle by byl asi jediný, proč bych se vlastně přeměnila znova na člověka. By bylo fakt jediný, abych mohla jíst normálně. A... Napr... jít do práce, pracovat z domova. Co tady máme? Tři gurmánská jídla. A zvýšit si úroveň, ok, takže to budeme muset dělat doma. Takže jdeme zase opět domů, takže mi to bylo úplně zbytečný jít někam ven. Nevadí, jsme doma a jdem vařit, takže dáme co? Uvařit gurmánské jídlo, česnekové. To by mi asi moc nechutnalo, si myslím. Pasta primavera. Jedna porce. Bude takový naprd, že my vlastně nejíme jídlo. Takže to bude všechno hnusný. Ale nevadí. Ozusi, oni si všechny k ní chodili. Tak jo, hezky se spapej. Nebude ti to vůbec chutnat, bude ti blbě, ale... Nevadí, jdem vařit další jídlo. Madlové makronky. Oh. To by ti mohlo chutnat. Asi spíš ne, si myslím. Což je škoda. To jí nezávidím. Ah, makronky, počkat, jak vypadají. To nevypadá jako makronky a nejedla bych to. To vypadá, kdyby to už před váma někdo měl. Taky hnus, chudáku. A uvařit si ovocní koláč pro gurmány. Zvýšit si úroveň. Ta asi si objednáme knížky, jak to tak vidím, a budu to studovat. Protože u ní asi jiná možnost nebude. Objednat si. Koupit knihu. Zobrazit vše. My chceme dovednosti. A bude to vlastně gurmán. Jasný, jedna, druhá, třetí. Jupi. Tak to ještě uvaříme, jíst to teda už nebudeme. A musíme počkat na syna. Nebo vlastně teoreticky, ne. Teoreticky bychom mohli zakousnout tohodle toho týpka. To by nebyl špatný nápad, ale ona to musí nejdřív uvařit. Já jí to nechci totiž přeškrtávat. Ona to stihne možná. Ale jí to nepůjde. Tak jo, dej to, super, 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 super. Ah, aspoň se napijeme konečně, pak skoro ještě vysajím teda syna. Aspoň něco, že jo. Aha, my jsme už udělali zvýšit si guma. Dobře, my jsme nějaký dobrý, když jsme si to jenom koupili. Teďka nám tady možná bude asi upravovat. Zase štípnula věc ve škole. Ah, bože. O, to jsou tak krásné obrazy. Umělecké dílo. Aha, tohle moc nestojí, což je divný. Ale dobrá. Tahle ta moc nemusí vlastně. Ta může jenom pít plazmu, protože je to klasický upír. Že má, proč nejdeš dovnitř? Ona je dement. Dement, dement, dement. Hezký Bombay. Jasný, chci to prodat. Můžeš mi říct zase, kam šla. Je to ve vnitř, dobrý, fuj, už jsem se lekla. Skutky vás vyloučily slušně, ale nám to tam nezáží, blablabla. Jsi slušný balík jako... Oh, přijmu pracovní nabídku. Ne! I když jo. Koliká ta úroveň jsem? Oh, pětá.
Nejsem kritička, jsem zločinec. Interakce s kategorií neplecha, oka. Sice mě se ale líbilo to, že... dobře. Opravný mrak, co to je? Aha, už vím, co to je. Dobře, změnili jsme znáhle úplně zločinec, což je divný, že mi to nabízel ten týpek, který vlastně dělá v... jakoby v oblečení. Ve stylingu. Divný. Bracha začal spinkat. Trošku nechápu, proč si nelehne nahoru. Kojiš mudla. Pojď se vyspinkat, tohle to nahradíme. Ať už to nemusí tady furt dělat neplechu. Tady to doplníme. A možná budeme zase absolutně dělat malby. A ne, nejdřív se napijeme. A koupíme plazmy. Už je nemám. Koupit. Jo, to potřebuju u píru. Koupím jí aspoň tak. Třeba 13. To mu stačí. No nic, takže s mamkou máme jinou práci. Nevadí. Vůbec mi to nevadí. Vlastně je to pro nás výhoda. Už nemusíme jíst lidské jídlo. Ale jde možná neplechovat. Na svoji dceru. Simík, ve směsi máte opravdu špatnou reputaci. Ha, no a co? Mně to vůbec nevadí, že mě lidi nemají rádi. To je možná... Chudinka, on čel spinkat. Tak běž zase do práce. Já mám ani vyčerpám, já už to vidím, že on mi umře na vyčerpání. Tak jdem neple... Kde je taťka? Tady je taťka. Jo, on je taky do práce, co? Ha, nejde. On nejde do práce, divný. Tak jdem dělat neplechu na něj. Probírat znovu nějaký zlo něco tam bylo. Nevím, co. Aha, o smrce, dobře. Ruční bzučák, už jsme v polovině. Jasně, každá prostě nějaká akce s neplechou nám přidá 10%. Dá dodat falešnou sebedůvěru. Ježíš, bro, ty kočky jak furt mňoukaj. Ok, máme stovku. Já jdu najít nějakýho týpka sem. A zkusíme někoho zakousnout. Někdo tady je. Zelený vlasy. Jdem ho zakousnout. Přimět ke svolní. Jasný. Nikam nechoď. Já potřebuju pít. A mám hlad. Super, zkusíme tady najít ještě někoho. Sice asi tady moc nikdo nebude chodit, ale to nevadí. Třeba se ještě tady někdo objeví, jo? Třeba se tu někdo... Někdo tady běhá. Nemí taky zakousnout. Ona šla ještě na záchod. Nechci dát pařbu. Běž za ní. Ona za tebou nechce? Sakra těch lidí, tady mi probíhá. Já chci ale někoho zakousnout. Šíleně se smá, tak se zasměj, ale já chci někoho zakousnout. Tohle upír myslím, že není. Tak jo, je. Sakra. Ale to jsem neproměnila já. To musel proměnit někdo jiný. Já myslím, že jsem tady ještě nikoho neproměnila, což je možná dobře. Jo, ty se běž už vyspat konečně. Chudák. Bych se ani nedívala, kdyby to zalomil na těch schodech. Běž jí zakousnout. No, konečně. A máme zase dva body, což je super, ale nevím, co jsme dali. Zase štípla nějakou věc. Nemáme tady ještě někoho, koho bychom zakousli. Sice my máme plno, což je super. Jo, ona už šla domů, dobře. Zůstaň si doma.
jdem prodávat věci. Chtěla bych dosáhnout určitě ještě té třetí hvězdičky, což je kousek. Kouselineček. A myslím si, že jsme tam mohli stihnout ještě v tomhle tom díle. Celkem by mě zajímalo, proč tahle dcera furt nemá tu upíří jakoby energii. Přitom nic nedělá. Nevím, čím to má prodat sběratelovi. Super. Vlastně teoreticky by nás mohli povýšit na dalším díle nebo tak. A syn se mi probudil, on měl hlad. Chudák. Nesvůj. Aha. Běž se ještě vyspat, máš teprve brzo. Takhle brzo být vzůru, bože. Je, teďka kreslí úplně hrozný malby. To moc není dobrý, moc to dobrý není. Teďka co dělá vlastně za tohle ten obraz, tak ten nevypadá špatně, ten by mohl stát hodně a mohli bychom to dát i do té galerie opět. A není to tak slavný, jako bych si myslela, ale nevadí. Už fakt jenom kouslineček nám chybí. Já to chci ještě dodělat teďka. Nebo víte, co jdem zkusit, než vám to dodělám? A my to nemůžeme zrušit, jsem myslela, že to můžeme zrušit. A nevadí, nevadí, nevadí. Oho, co to je? Prasata? To je blbý. To je blbý. Kresli rychleji. Prasata, taková svině. A to nemá. A čekala jsem, že to bude lepší. Jasný, dík za nové místo. Mi ho doporučil. Celkem tady mi ale dost mistek. Mají tady 3 na 4 kočky. To je celkem fajn, bych řekla. A jim se tu fort nelíbí. Jsou nějaký náročný ty kočky. Jsou náročné. Synáček se nám probudil. Proč nejdeš na záchod tady? To je ocas. To je ocas. Market by mohla, teda market. Blondětá by mohla... Ne, on si uvaří sám. On není tak blbej, že by si neuvařil. Ah! Co? Ne? Méně teďka vůbec nekreslí dobrý obrazy. Já potřebuju, aby ještě kousilineček nám tam chybí. Bože, co to teďka kreslil? To je úplně příšerný. Ah. Já se toho asi nedočkám normálně dneska. Asi se toho nedočkám, takže doufám, že na začátku dílu dalšího už bude mít tu třetí hvězdu. Doufám v to. Takže to tady ukončím. A doufám, že se vám to líbilo a uvidíme, co budeme dělat v dalším díle, takže se mějte krásně a čus.